Žáci a žákyně 5. základní školy Mnichovická uspořádali 10. února první školní ples. V úvodu plesu mohli návštěvníci shlédnout vystoupení mažoretek a břišních tanečnic. Po celý večer hrála k tanci kapela Raketa. Plánujeme to už od ledna. Ve čtvrtek se sem měla teda připravovat sál, celý jsme to tu uklidili, vyzdobili. Kromě tanečních vystoupení, které obstarali žáci navštěvující taneční skupinu Crossdance, mohli návštěvníci také shlédnout prezentace projektů připravovaných žáky školy. K té spoustě projektů, které děláme, jsme chtěli přidat ještě něco dalšího, co by si zapamatovali děti a měli by jako dobrou vzpomínku na konec svojí docházky na naší škole. Naše škola oslavila 125. výročí, tak jsme i tak uvažovali, že bychom mohli ten ples uspořádat právě k tomuto krásnému výročí školy. Bylo dobré, kdyby se z toho stala tradice a určitě každý rok, aby jsme se takhle aspoň jednou v roce takhle scházeli. Mně přijde super, že základní škola pořádá ples, to je jako to na začátek, to je super, zatím jsem to ještě neviděl. Mladým organizátorům přinesl ples mnoho nových zkušeností v pořádání kulturních akcí. Filip Friml, Televize Kolín.